Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, a to již jistě víte, pan Joe Doležal z LA a já ho tímto zdravím. Pane Doležale, dobrý den. Dobrý den, já vám děkuji za pozdrav a zároveň zdravím všechny svoje 4 posluchače na rádiu a přeji jim dobrého večera. Tak a já si myslím, že začneme asi tím, co teď hejbalo v poslední týden republikou, a to je úmrtí a pohřeb Karla Gotta. A já jsem tady, ty sluníčkáři na něj házejí kýble špíny, že ho nikdo neznal a tak dále. Proto využívám tuto příležitost, že mluvím s člověkem ze Spojených států. Pane Doležale, jak psalo se o tom u vás ve Spojených států o Gottovi, nebo ví se o něm něco tam? Jak to vypadalo ve Spojených států s úmrtím Karla Gotta? No, abych řekl pravdu, moc zmínek o tom nebylo. Četl jsem asi 1 nebo 2 zmínky, ale nic neproběhlo, jako že by to probíhalo jako u vás v tisku nebo v televizi a tak dále. Víte, ono je to také těžký, protože teď se dějou tady takové věci, že nic není normálního. Jako třeba teď u nás vznikly včera obrovský požáry, o tom se pobavíme až později, takže rádio všechno je, včetně žiju zpráv ohledně prezidenta Trumpa, takže je všechno naštilováno o tom. Ale samozřejmě zmínka o Karlovi Gottovi tady několikrát padla, ale jak říkám, ne, že by toho byla plná televize nebo rozhlasu, jako je u vás. No tak ono je logicky, že jo? Přece to bylo ano. Ano, přesně tak. Ale i to je dobrý. Já myslím, že to hlavně, tahle zpráva spíš zasáhla Evropu, speciálně Německo, kde ho velmi dobře znali. Ano, ano. Ono, jak říkáte, že po něm určitá část a ty sluníčkáři plivou, ono jim nic jiného nezbývá. Ale já si myslím, že hodnocení tohodle člověka by se, jako ostatně všechno, co lidi čtou, by neměli nechat komentovat někoho jiného, nýbrž oni sami ve svém srdci musí vědět, jestli ten člověk jim něco říká a nějakým způsobem k ním přilnul. A to já si myslím, že v případě Karla Gotta je, který nás vlastně svým, protože i já, který už jsem tady plno let, jsem ho zažil ještě v České republice. Já totiž mám takový vzpomínky, teď nebudu mluvit o těch pietních aktech, které tam jsou teď, ale spíš o tom ještě ze života Karla Gotta. Já jsem ho zažil, já jsem kdysi dělal pro Úbok, jestli si pamatujete, výstavby topikultury, a i pro Moděvu, a dělal jsem výstavní liberecký trhy a tak. Takže při těch různých akcích, jako byl Úboku a tak, jsem ho měl čest několikrát potkat osobně, i když samozřejmě jsem s ním nemluvil a určitě on mě neznal. Teda respektive asi podle vidění ano, ale ne, že bych s ním nikdy mluvil. Já si ho pamatuju ještě, protože jsme tenkrát chodívali, to byly, jestli si pamatujete, v těch dobách takový vyhlášené restaurace. On chodíval tam na Vinohrady, myslím, jak je hotel Flora naproti, do čínský restaurace. Ano. Tam já jsem taky chodíval, tam jsem ho taky několikrát viděl. Ta byla vyhlášená, ano. A pak ještě k Černým koni, myslím, tam byla taky jedna, tam jsem ho taky několikrát viděl. Takže takovouhle vzpomínku nemenšenuju samozřejmě, že ho každý zná z jeho muzikální kariéry. A to si určitě pamatujete třeba i na Karla Gotta, Valdemara Matušku, který s ním teď naposledy zpíval, než umřel
Toho jsem taky znal, ale toho jsem znal z Floridy, kde jsme měli takovou jakoby ona to byla prodejna zmrzliny, ale byla výjimečná tím, že se tam točilo český pivo Plzeň. Jo, jo. Takže ano, na Treasure Island se tomu říkalo, kde on bydlel. Takže toho jsem tam potkal osobně a jsem s ním mluvil a nehledě k tomu, že když potom nastali jeho lékařský potíže, tím myslím pana Matušku, tak jsme tenkrát jsem kontaktoval ještě, byl známý profesor tady na Mayo Clinic, což je v Rochesteru, Minnesota, který byl specialista na srdce, a protože ten měl tenkrát takový problémy. No a nicméně, abych se vrátil ke Karlu Gottovi. Víte, ono je to smutná událost, ale v podstatě dobře zakončená. Bohužel umřít musíme všichni, s tím nic nenaděláme, ale to je to, co ten nový celosvětový řád potom bude slibovat, že lidi budou nesmrtelní. Nicméně, abych se k němu vrátil, tak jestli jste si všiml, oni už věděli, tím myslím ten celosvětový řád a posluhovači v České republice, že Karel Gott umře. Jestli si pamatujete, oni vydali eurobankovku s nulou. Nevšim. Na počest, kde byl právě zobrazený Karel Gott. To vím, ano. Ano, takže to už byla taková první subliminální message, protože oni věděli, že umře. Toho, že v podstatě naznačovali, že ten Karel Gott je nula, že nic neznamená pro vlastně celý Československo tenkrát, což se samozřejmě, jak všichni teď vidíme, spletli. To jsem jako chtěl k tomuhle říct. A další taková zajímavá záležitost je, víte, jak umřel Karel Gott, že v podstatě to začínal židovský svátek, začínal nový židovský rok, nový rok pro Židy. Jo? Rašašán. To já neznám. To mě taky připadalo, protože svým způsobem jsme všichni věděli asi, neříkám žádnou novinu, že byl hodně nemocen. No. A on přestal brát léky, který, já myslím, že kdyby chtěl ještě žít, že ho by při životě, i když nekvalitním, tak by ho udrželi těma výměnama krve a tak dále. A on se sám rozhodl, že asi už měl jako zřejmě toho života a té bolesti dost, takže tím, že takže dle mého si to i naplánoval ten Rašašán, což je taková zajímavost. Já jsem četl článek o tom, že on odmítnul tu léčbu, byla možnost léčba ze Spojených států s nějaký způsob, ale psal o tom nějaký onkolog a teďka si nejsem jistý, jestli to nebyl pan Klenner, to je jeden z našich nejvýznamnějších onkologů, který říkal, že to by bylo bolestivé a že by to stejně k uzdravení nevedlo. Tak se taky domnívám, že Karel Gott už nechtěl trpět, že se rozhodl sám, proto taky natočil tu písničku s tou svojí dcerou, jako kdyby se s ní loučil. Ano. No i s celou de facto celou rodinou. Ano, jo? Takže to ani nemusíme podotýkat, protože já si myslím, že všichni lidi, který to viděli, ty jeho, nejen tohleto video, nebo tuhletu píseň, ale pár posledních snímků, videí, tam už bylo zřejmé, že on to ví a že se rozhodl to prostě ukončit. Tak tohleto jsem k tomu chtěl říct. Nehledě k tomu, že teď, hned po tom svátku vlastně, tom židovským novým roku,
tak začalo nový období, který bude dle mého, o tom si potom můžeme promluvit, ten alignment, neboli seřazení Jupiteru, Země a asi čtyř planet celkových, který se nazývá období černé labutě. Jo? Což bude velmi špatné období. O tom potom můžeme taky promluvit. Proto já si myslím, že vzhledem k tomu, že on byl informovaný o celosvětovém řádu, ano, tak asi tohle to všechno věděl a i ta smrt v podstatě všechno naplánoval, protože bych to zkrátil. To je můj pocit, který já z toho mám. Ano, máte pravdu, on to o tom hovořil v podstatě a on, že byl informovaný o novém světovém řádu, tak já jsem tady četl v pondělí v pořadu na dopisy posluchačů úplně přelomový rozhovor s Karlem Gottem z června roku 2001, kde on právě hovořil o všem, co se teď děje, o iluminátech, tedy o novém světovém řádu, o tom, že budou chtít lidi čipovat. V roce 2001 to říkal, že budou chtít zrušit bezhotovostní platby, aby zase lidi ještě více zotročili. A proto právě to je sluníčkářům nešel pod fousy, protože on všechno věděl. On byl velice informovaný a věděl to už v roce 2001. A já, když jsem ten článek tenkrát, pane Doležele, četl, tak jsem se teprve o těch Illuminatis začal zabývat. Já jsem o tom do té doby, do toho rozhovoru s Karla Gotta nevěděl. Ano, je to pravda, akorát tam prostě asi díky špatným překladům a tak, to nejsou, je samozřejmě hnutí Illuminatis, ale vlastně Illuminatis znamená osvícen. Ano. A to nejsou všechny, jako třeba zionistický hnutí, o kterém se taky zmiňoval, to neznamená, že to jsou všechno židové. Do toho zionistického hnutí byli, to jsou všichni bušovci, bušova vláda a tak, přestože nejsou židi, tak jsou zionisti. Že? Ano, ano, ano. Takže, aby si lidi nespojovali špatné pojmy, proto se o tom zmiňuju. Jako náš známý pan Konopník, Václav Konopník, jinými slovy, Anonym VK se o tom zmiňoval a dává všechnu vinu vlastně svobodným zednářům a židozednářům a tak. Víte, nic není černobílý a nic není jasný. To je velice mylný vysvětlení. Je pravda, že, ale to je jako ve všem, jsou špatný síly ve obou hnutích, ale i dobrý síly. A já myslím, že tohle Karel Gott věděl taky. On akorát to shrnul do, aby to bylo pro lidi víc srozumitelný, proto to takhle jmenoval a nazýval. Víte, ono, totiž ta smrt pana Gotta je velice nebezpečná pro tyhle lidi. Oni tím, že ho zlehčují nebo zmiňují se o nějaký chartě, já nevím, co tam lidi mají s chartou, antichartou, víte, to jedno, to mě pošlete 5 antichart nebo chart, já je podepíšu taky. Přeci, to je výsměch, to nemá co společného s logickým uvažováním. Tady přeci, jak říkám, ne podle slov, ale podle činů, ano, poznáte je, tak tady je vidět, ten člověk desetiletí bavil lidi a lidi ho znají, takže jakýkoliv zlehčení nebo očernění od těchto lidí nebo od jakýchkoliv lidí vlastně se nemusí nic vysvětlovat, protože lidi vědějí. Lidi včetně našich posluchačů nejsou samozřejmě hloupí a
tohle to, co dělají, vlastně si jenom znepřátelujou lidi, proto je pro ně ten Karel Gott nebezpečný, nahledě k tomu, že zřejmě bude mít daleko víc větší návštěvnost, než měl pohřeb, jak už jsme spolu mluvili, Václava Havla. Takže tady je vidět, kdo byl oblíbený a koho si lidi vážejí. Co je na tom akorát smutný, je to, že musí dojít k tomuhle, aby se lidi dali dohromady. Ano. To je taky vlastně psychologie toho celosvětového řádu, kdy oni nám potom řeknou, že jsme byli napadení třeba UFO a tak, s tím, že ty lidi se združejí a přijmou potom po tomhle problému nabídnutý řešení celého problému. Takže tadyhle, o co jim šlo, nebo respektive jde těmhle halíkům a těmhle tím jandům a pomlouvačům, jim jde o to hlavně, aby jednak rozbili důvěru lidí a aby vlastně zlehčili národní cítění. Protože přeci jenom ten Karel Gott, a to nemusím lidem vykládat, protože ho všichni znají, byl symbol, vlastně byl národní symbol, něco znamenal. A to je to, čeho se tyhle ty lidi bojejí. Oni tyhle lidi, abych vám řekl pravdu, mluvím o těch lidí, který pomlouvají, tak jednak je lidi znají, jednak musím říct, že jsou slabomyslní a argumenty nemají v podstatě žádný. Jako nějaký anticharty, jak jsem se zmiňoval, to přeci nemá žádnou váhu. To se dělá jenom pro lidi, pro rozdělení lidí. To by se nemělo vůbec brát v potaz. A tyhle ty lidi, víte, oni to nemají z vlastní hlavy, jestli si myslíte, že jim Karel Gott ublížil nebo neublížil, nebo tohleto, to s tím nemá co společného. Oni jsou za to placeni. Jistě, ano. Opakuji znova, jsou za to placeni. To není jejich názor nebo přesvědčení nebo nic. To je prostě, to jsou za prodanci. Takhle bych to vysvětlil. Takže z těch řečí těchto odpůrců tomu by lidi neměli ani věnovat pozornost. Jo? Ale oni tomu, pane Doležale, nevěnují pozornost, protože když byly vidět záběry z televize, jak je Bertramka před jeho domem a vedle u sousedu z jedné i z druhé strany plná svíček, květin, vzkazů, to je, já když jsem to viděl, tak jsem říkal, no to, ta ulice je totálně zablokovaná těma, co tam lidi jezdili z celé republiky před ten jeho dům, mu vyjádřit vděk za celoživotní 60-letou kariéru a právě proto tyhle ty Rejškové a Halíkové, Jandové tolika zvrací, právě protože tady bylo vidět, že Gott byl v skutku umělcem národním. Ale teď s malým no, ne jako, na, jako titul národní umělec, ale že byl pro ten český národ, jak se říkal správně, velkým symbolem za prvé nádherného zpěvu a za druhé slušnosti a takové gentlemanosti. Ano, to já myslím, že jste řekl velice dobře a tyhle lidi nemají ani jednu z těchto vlastností. Nemají, no. Když se podívejte do jejich historie, těch lidí, co dělali, jak dělali, odkud pochází a tak, a musí vám být hned jasno, odkud vítr, takzvaně, odkud to plyne. Takže z toho by je akorát, co je právě, já nevím, jestli to bude na druhou stranu ten pohřeb, i přestože je to záporná věc, tak to bude, že by to mohla být i kladná věc a to, že se konečně lidi uvědomějí, že když něčeho chtějí dosáhnout, tak se musí spojit. Ano. To je to nejdůležitější. Ne, aby
plakali na Facebook a že s tím nesouhlasí a to nemá žádný, to jsou slova. Slova, jak už jsem říkal, vůbec nic neznamenají. Ale když se lidi dají dohromady a budou chtít vystoupit třeba z Evropské unie, nebo budou chtít něco prosadit, nebo vyloučit někoho. Víte, já už jsem vám, jestli si vzpomínáte, v té aféře červených trenýrek. Ano, to víte, že ano. Tím to začalo. Já už jsem to tenkrát věděl, že to je vlastně začátek zániku státu. Protože vždycky se to projeví symbolicky, i když to vypadá jako legrace, whatever, tak je to taková ta subliminální message podvědomá, kterým dají lidem do podvědomí a pak pomalu teprve začnou jednat. A to je to, co se tenkrát stalo, proto já jsem poprvé teda zatím a naposledy se snažil s tím něco udělat. Ale lidi to ještě asi zřejmě nebrali tak vážně. Teď to bohužel vážně brát budou, protože, jak jsem říkal, všechno je naplánované právě do období současného, to znamená období černé labutě. Tomu se říká, tomuhle času, který teď přijde. Všechno k tomu směřuje a teď bohužel to přijde, nebo už to přišlo ze všech stran. Takže lidi jako takový, jako v republice, mají teď dle mého soudu poslední šanci se ve předeseném slova smyslu vzbouřit tomu, co jde proti nim. To je to, už se měli bouřit, když se brali třeba takzvaně zprivatizovali OKD a tak dále a tak dále. Protože teď jako naříkají, že nemají byty a jsou bezdomovci a tak dále, ale kdyby tenkrát něco udělali jako v případě a združili se jako v případě pohřbu pana Gotta, tak tomu nikdy nemuselo dojít. Teď už všechno bude velice, velice těžký. Ano, už si tu moc úplně měli. Ale vy jste říkal, že nastává doba černé labuti, pane Doležale, my jsme teď nedávno zažili takové podivné věci, už jsme se o tom tady spolu bavili, že najednou hoří Sibiři tajga, v Austrálii hoří buš, v Africe hořejí pralesy, v Amazonii hořely pralesy. V jednom krátkém časovém údobí. Teďka jsem se dočetl, a je to moje otázka na vás, jak to tam vypadá, že hoří ve Spojených státech něco a dokonce už byly evakuovány nějaká města, zasáhlo to nějaké město. Tak jak to tam vypadá s těmi požáry? To podivné s těmi požáry ve světě není? Samozřejmě, všechno je takzvaně podivné. Si vemte, jak jsou lidi pesimistický, jak se chovají, začínají bláznit. Většina lidí to bohužel do budoucnosti to teprve začíná. To neunese. To je všechno uměle vytvořen. Od požáru přes počasí, to znamená kropení, očkování, to všechno jde ze všech stran, takže lidi ztrácejí orientaci a to je právě ten plán, jak už jsme o něm tenkrát hovořili, o kterém psal Albert Pike, jak bude probíhat právě v přeneseném slovu ta třetí světová válka. To jen tak, kdy bylo třeba, abych vám přiblížil období černé labutě předtím, byla první světová válka, to bylo období černé labutě, druhá světová válka a 9/11. Yeah. Jo? Ano. Takže to bylo všechno, tohle se stalo v období té černé labutě, to znamená ten pressure, ten nátlak těch já nevím, satanistů, tak ten se bude teď daleko víc zvětšovat. Zmínil jste se o požárech, ano, to je všechno divné. Včera vznikly požáry tady, to ne ve městech, ale přímo v Los Angeles. Tady začalo to požárem u freewaye, u dálnice číslo 210, pak pětka,
a teď už se to přenáší nahoru. Samozřejmě ten požár a vypíná se samozřejmě při tom proud. Je to zajímavé, protože předevčírem ta Edison kampaně, což jako u vás ČES, ano, která zásobuje elektrickým proudem, tak oni chtěli, tady v Kalifornii žádali o bankrotství, aby byli chráněni před, aby nemohli být finančně postihnutí. A tady bohužel jsou to demokrati, kteří vládnou, ty jim to nechtěli dát. Jinými slovy udělali je odpovědný. A takže ne, že by podle mého soudu tady ta kampaň chtěla, protože oficiálně se to zdůvodňovalo tím, že se brání požárům, protože poslední ten velký požár, který proběhl, umřelo 84 lidí, ano, to měla na svědomí právě Edison kampaň. A takže proto oni žádali, protože zřejmě věděli, to je něco jako, je to vlastně, dalo by se to říct, že je to podnik celosvětového řádu. Hmm. To není, přestože je to jakoby privátní kampaně, tak to není privátní kampaně. Ta taky žene svět k určitýmu cílu. A ty začali předevčírem vypínat různé části tady v severní Kalifornii a i tady u nás. Dovedete si představit, jako když se to stane v Nigérii nebo tak, tak to je to normální. Ale ve Spojených státech, aby vypínali elektriku, a to není na půl hodiny, to bylo třeba na 8 hodin, dovedete si představit ty ztráty, ano, nejen ekonomický, ale i třeba lidí, kteří to mají v lednicích, to jídlo a tak dále. Takže to, a nic nehořelo ještě tenkrát, předevčírem. A oni prohlásili, že to dělají preventivně, protože jsou nahlášen velký větry. Oni ten den, kdy už to vypnuli, tak žádný velký větry nepřišli. Ale přišli vlastně den poté. To bylo včera. A do té doby žádný požár nebyl. A včera začal ten požár. To znamená, to je můj osobní názor, já si myslím, že ten požár byl založený, že nebyl náhodně, že se stal náhodou, ale byl založený a úmyslně a potom několik dalších. Takže a tím samozřejmě, já myslím, že to bylo v plánu, že byli založeni. Já si myslím, že to je taková předzvěst toho, vlastně varování toho, co sem přijde právě v období té černé labutě, ale k vám taky. Jiným způsobem, ale k vám do Evropy taky. Víte, pane, víte, pane Doležane, jednu zajímavou věc. Donald Trump je teď čelí ohromnému tlaku, se snaží ty demokrati, ta Hillary Clintonová, tak ta se ho snaží pohnat před ten impeachment a dokonce tam Trump prohlásil, jsem četl, že pokud se to vyhrotí, je to ta aféra s tím synem Bidena z té Ukrajině, ano, a oni to házejí na krk Trumpovi, a on dokonce pohrozil, že by to mohlo vést až ke občanské válce ve Spojených státech. To jsem četl, myslím, že včera. Ano, to prohlásil, ale víte, v podstatě tady člověk neví, abych vám řekl pravdu, protože všechno inklinuje k tomu, že k něčemu dojde. Otázka druhá je, jaká bude záminka, ale tohle by byla jedna ze záminek, kdyby k něčemu doopravdy dojít mohlo. Víte, lidi, kteří mají co ztratit, tak moc nebojujou. To je i případ u vás, kdy, dejme tomu, polovička se má dobře a polovička se má velmi špatně. Tím myslím obyvatelstvo. Ano, ano, ano. A to samé, tady je to, tady zatím jako zaměstnanost byla nejlepší od 60. let,
když nastoupil právě prezident Trump. A proto oni se ho snaží sesadit, protože plán je, dle mého soudu, takovej, že chtějí vyhrotit situaci pomocí všeho k tomu, aby těm nepokojům došlo, protože to by jim vyhovovalo. Protože by mohli by de facto oficiálně použít represivní prostředky. Akorát je tady jeden malý problém, který to říkám v úvozovkách, velký problém pro ně, pro tyhle ty, pro ten celosvětový řád, je ten, že tady lidi mají zbraně. A i když na druhou stranu jim to zase třeba vyhovuje, protože si myslejí, že nebo všechno vypadá tak, kdyby byla jako druhá revoluce tady, tak vlastně se pomlátějí z většiny lidi sami. Ano. Protože budou střílet sami do sebe. Jo? To máte demokrati v podstatě. Je jako u vás sluníčkáři, něco takového. Jo? Takže je zajímavý, já jsem kdysi zaslech třeba tento demokratický tady zřízení a státní orgány se, já nevím, jsem slyšel asi před půl rokem, mají, přestože by neměli mít, tak třeba voda a power, elektrika a tak, ty představitelé, o kterých jsem už mluvil, tak mají bankovní konta ve Švýcarech. Jo? Tak nejen, že by neměli mít žádný bankovní konta, ale mají je ve Švýcarii. To znamená, že s něčím počítají, ano. Že se něco do budoucnosti stane. Takže tohle to všechno je bohužel a bohužel to je v plánu, jak jsme se zmiňovali předtím. Teď jde ale samozřejmě o to, jak se to vyvine. A víte, ono je jedno, samozřejmě to se zmíníme potom o těch aférách a bojích tady demokratů s Trumpem, tak ono je jedno, jaký pressure neboli tlak na lidi vyvinete. Jestli je vyvinete tím, že necháte očkovat jejich děti, který potom způsobují z 50% vlastně neschopnost toho dítěte, ty vakcíny jejich, nebo jestli uděláte pressure, že vypínáte proud z toho titulu, že chcete předejít požárům, nebo že může být revoluce, nebo ať uvedete jakýkoliv důvod. Já nevím, jak u vás jsou lidi na tom psychicky, ale tady je to s lidma velice špatný. Velice špatný a jsou pesimistický a když s nima mluvíte, tady nevidíte už radost ve očích, jako to bylo v 60. 70. letech, kdy lidi koukali z nadějí do budoucna a tvořili se nové věci a patenty a tak dále. To už dávno není pravdou. Teď to připadá jako, že všichni melou z toho, co mají a melou z toho posledního. Jako. A prostě ta hrana, která začne, tak může být vyvolaná čímkoliv. A otázka druhá je taky, jsme se taky chtěli potom zmínit, zmíníme se později. Ne, můžeme hned. Hned, jo? Ano. Je samozřejmě světový děň. Ano. Jo, jak jste si všimli, tak prezident Trump stáhnul vojáky ze Sýrie, tam v té zóně mezi Tureckem a Sýrií, což je velice zajímavý. A s tím, že nikdo nebránil tomu, aby Turecko pod vedením prezidenta Erdogana vyslali vojenské jednotky právě na toto území. A začalo se tam, není to velká válka, začalo se to tam jakoby čistit od Kurdů. Ano, ano, ano. Který prostě nebyli v dobrém souladu právě s Tureckem. A divný na tom je, jestli si lidi všimli, že jinak se nic neděje. Tak prezident Trump stáhne vojáky z té základny den předtím, to znamená, že potom chcela být informovaný, i když se to zdůvodňuje tím, že a možná je to pravda, že
nechtěl vystavit nebezpečí jako naše vojáky, ale je zajímavý, že ani Rusko k tomu nemá velký připomínky, kde v oku mají základnu a tak dále a tak dále. To znamená, že tady musí být nějaká dohoda, kde se asi tyhle ty státy, včetně nás, snaží zabránit válce. Protože je vám jasný, že tam Turecko, který má druhou největší armádu v NATO, kdyby tam vtrhla do Sýrie, tak máte mezinárodní konflikt válečný hned, že jo. Toto se vložilo Rusko, samozřejmě Amerika, a už by to začalo lítat. Takže tady k ničemu muselo dojít a určitě došlo k tomu, že se dohodli, aby se předešlo tomuhle konfliktu, tak to je to, co se prakticky děje teď na mezinárodní úrovni. Nehledě k tomu, že všichni tyhle ty prezidenti dostávají, ty nerozhodujou. Oni jako na oko rozhodujou, ale oni dostávají interní spirituální instrukce, co mají udělat. Protože takhle velký stát, jako je Amerika nebo Rusko, ty těžko tohleto všechno můžou vědět nebo by dělali, aniž by, obzvlášť po té minulosti, která se historicky odehrávala, aby k něčemu nedošlo. To znamená, tady je někdo, kdo je vejš, to jsou ty spirituální advisory, jak se říká, ty, kteří radějí a informujou, který jim řekli, aby se vyhlo třetí světové válce nebo konfliktu, který tady byl jasný, že vznikne, tak proto, přestože tam jsou Turci, jako že se tam trošku válčí, ale to vypadá spíš jako přepadení tady na nějaký vesnici, nežli opravdovou válku. Takže a všichni jsou v klidu. Nehledě k tomu, že Izrael podepsala teď smlouvu s Arabama, pakt o neútočení. Jo? To znamená, že tady je prostě někdo, kdo je nadřazený a který jim všem, nebo nám všem, poradil, že jestliže to nebude tak a tak, tak bohužel dojde k tomu a k tomu. A jelikož je právě tohle období černé labutě, proto na to furt poukazuju a znovu, ten alignment těch planet, seřazení těch planet, kdy docházelo k těmhletím všem jako první, druhá světová 9-11, na to právě satanisti čekají na tohle období, aby vyvolali další konflikt světových rozměrů. Takže to je to, co já si myslím, že teď brání konfliktu, i když já netvrdím, že ke konfliktu nedojde, já si naopak myslím, že dojde, ale jak to vypadá, tak spíš, co chtějí udělat, je napřed sestřelit světový ekonomický trh, to znamená, že bude velká hospodářská krize. Ano. Podle výpočtu by to mělo být okolo decembru tohodle toho roku. Tím to začnou a pokusí se to tím způsobem uvolnit, aniž by museli, protože válka vlastně slouží k tomu, že se sníží počet obyvatel a nastartuje se nová poválečná ekonomika, kdy se všechno dává dohromady a tvoří se nový svět, udělají se dohody, jako po první nebo po druhé světové válce, kdy se vytvořil Izrael a přerozdělilo se území a tak dále a tak dále. Takže tohleto všechno se teď děje skrytě. I když mluví o válkách a nebo o těch politických problémech, tak jak jste si mohli všimnout, všechno jde v tichosti, po pěšině. Tady nikdo nic moc nevykřikuje, akorát samozřejmě tady demokrati u nás, nebo já jim říkám satanisti, tak ty vykřikujou, že prezident Trump zradil právě Kurdy a že měl Amerika bránit vstupu Turecka do vojny a tak dále, protože to je to, co oni chtějí vyvolat dle mého soudu válečný konflikt. Ale
já doufám, že se to nepodaří, ale konflikt bude, bude stoprocentně a dle mého soudu to začne právě ekonomickou krizí. Protože tady ta očista vlastně země, takzvaně potažmo peněžní systém ekonomický, k té očistě musí dojít. Jo. Samozřejmě teď je otázka další, jak jste se zmiňoval o čipech a tak dále. Záleží na tom, kdo vyhraje, protože jestliže vyhrajou satanisti, sluníčkáři, demokrati, tak všechno už je připraven k tomu, aby došlo k tomu bezpeněžnímu systému, k očipování, ale musí dojít k typickému čipování, když to tlačej, že si to lidi dají pod kůži, ale jak jsem kdysi říkal, já nevím, v kterém programu, o vytvoření třetí DNA. Tady se to říká u nás, ano. A, takže to je, která by samozřejmě, aniž by lidi věděli, tak budou očipováni všichni, protože všichni v sobě máme už třetí DNA, která by právě pomocí 5G toho systému byla zaktivizovaná a potom ty lidi už by nejen, že budou pesimistický, ale vzdají to prostě, vzdají život. Jo? A samozřejmě s tím by přišla i slib nesmrtelnosti a jak skvěle si vede věda a tak dále. A nehledě k tomu, že teď bude příští měsíc to je na další pořád, jak říká pán Václav Konopník, že bude otevřený a CERN zaktivizovaný na vytvoření právě jiné dimenze. Protože to umožní, všechno souvisí se vším, to právě umožní to období, který teď probíhá, to znamená Čern labutě, neboli alignment, neboli vlastně planety, které jsou v určitým, které jsou za sebou seřazen a tím pádem se, jestliže se to podaří skrz tu, a já myslím, že se to podaří právě v CERNu, tak bude otevřená jiná dimenze, dimenze přímo na právě jižní pol toho Saturnu. Víte, ještě jedna věc tam je možná, ale to jenom v krátkosti, že máme ještě další téma, že ono se to v tom v Turecku nebo v té Syrii, tak se to odehrává zatím přesně podle dohody. Američani odešli, Turci za ně dělají v podstatě práci, protože oni opravdu zradili ty Kurdy, ale zároveň Turci slíbili Rusům, že nepotáhnou na, směrem na jejich základny a na hlavní ropná pole. Jenomže o co tady jde? Oni totiž ten Islámský stát a potom ty Kurdové, kteří ho porazili, tak oni obsadili taky ropná pole a oni teďka tomu, tomu Erdoganovi asi jde. Jo? Ale můžeme říct, že on se najednou neotočí a nepůjde na ty hlavní pole, tam, co to mají obsazeny Rusové? Ne, já tomu nevěřím. Jak jsem říkal, tady existuje větší síla, než je válečná nebo a to je spirituální síla. A tyhle ty všichni, včetně Erdogana, byli varovan. Proto se dohodli, protože jako víte, i ten islám, i ty utečenci, všechno, co tam máte, který mimochodem k vám přijdou a nežené, to je všechno předurčené. A je to vlastně nasměrovan zase těma satanistama k rozbití toho, co vlastně známe. K tomu použijí samozřejmě ty prodejní politiky, které potom první půjdou na řadu, protože těch se zbavějí, které nechtějí mít ani satanisti nechtějí mít ve svých polích zrádce, ale teď je zatím používají. A co se týče, jak jste se zmínil o těch ropných polích, to je jenom takový částečný přívažek, ale Erdogan to si, nevěřte tomu, že si to dovolí. Protože jestli si dobře pamatujete, tak Erdogan byl velký spojenec náš, tady Spojených států. A když ho chtěli svrhnout,
chtěli udělat ten půjč, tak ho tenkrát Rusové zachránili. Ano, ano, oni ho varovali. A já si myslím, že on je si toho dobře vědom. Oni nejen, že dostali instrukce, jak, aby zabránili celosvětové válce a vše to, co s tím přichází, tak dostali ty instrukce dle mého soudu, jak se mají chovat, a Erdogan není sebevrah, jako proti Rusku samozřejmě. To by Turecko srovnali ze zemí během 2-3 dnů. Jo? Takže tomu já nevěřím. Že to víte, že jsou tam špíny mezi těma různýma hnutíma, a že všichni... Protože, jak jsem říkal, největší satanovo kouzlo je, že mu nevěřej. A on k tomu použil, já nechci být jako kazatel tady, ale on k tomu použil peníze. A teď, jak si všímáte, a to je i u vás, u nás, veškerou modlou a kreditem a všechno to, co lidi chtějí dokázat, jsou peníze, aby byli bohatí, nebo aby byli lepší na tom než ti druhý. A to je právě velice špatný. Takže jistě, že tam existuje to samý ten samý směr jako všude na světě, že by chtěli přebrat ty ropné pole, ale neudělají to. Neudělají to z těch důvodů, který jsem právě řekl. No. Tak máme před 9. hodinou tak poslední téma této první hodinky. Ano. Co říkáte tomu, že ikona svatá pana norská Greta si dělala čáku nějakou naději na získání Nobelovy ceny, také ji navrhli asi 3 nebo 4 poslanci norského parlamentu, tu Gretu navrhli na nositelku nebo na cenu Nobelovy cenu míru, a ona to nedostala. Místo toho to dostal habešský nebo etiopský premiér, který ukončil mnoha let dlouhotrvající válku mezi Etiopií a Eritreí. Co myslíte si, že ti grétisti, greténi, kteří chtějí vrhnout svět on několik století naspátek, takže se s tím smíří a že nebudou tu Grétu prosazovat i nadále, nebo už jí zájem? Ne, víte, o tomhle tématu jsme mluvili posledně a vy jste měl pravdu a já jsem pravdu neměl, protože vy jste řekl, že si myslíte, že to snad ještě nedostala tu cenu. No, nedostala. Ale tady u nás právě demokrati zřejmě, kteří ovládají tisk a televizi, ty prohlásili, tady to bylo přímo napsáno, že jí dostala tu cenu. Jo? Takže to je to samé, jako když byly volby mezi Trumpem a Clintonovou, kdy Clintonová jasně vyhrála a pak nakonec prohrála. Takže to já si myslím, že je to samé. Takhle, aby tam, pane Doležela, nedošlo k omylu, ona dostala cenu, ale ne Nobelovu, ale nějakou alternativní cenu, se tomu říká. Ano, nějaká to alternativní cena, ale Nobelovka to nebyla. Ale tady to právě prezentovali jako Nobelovu, že dostala Nobelovu cenu. Proto jsem tenkrát vám odporoval. Ale máte pravdu vy, ona tu cenu nedostala, to jsem to teď taky tady psali. A já si myslím, že to je zase, ne že by jí bývala nedostala, ona by jí dostala, ale zase něco nebo někdo zapracoval a zřejmě dal tomu odboru Nobelovy ceny, která je uděluje, nebo těm lidem, ultimátum. Teď, jak jsme přesně mluvili o problému mezi Tureckem a Sýrií, tak já bych řekl, že to je obdobné řešení, jako je řešení teď, že tam muselo dojít k intervenci, jinak by to určitě dostala.
Víte, ono je to všechno složitější. Jako třeba taky jste určitě četl, je u vás ta zpráva, že Švédové vzdali oficiálně svůj stát, ano. Že se jim rozpadal a tak dále. Ano, ano, ano. A já jsem tenkrát říkal, víte, Švédové, oni v podstatě nejsou tak neškodní, jak si lidi myslejí. Tam odsaď pochází intelektuální navádění politiků do Anglie a jiných států těch satanistů, to znamená i sem, protože oni jsou ty, kteří dávají instrukce, i když to tak nevypadá, že nejsou silní takzvaně, tak oni vlastně slouží jako vzor toho, co vlastně by mezi lidi by mělo přijít. A proto jsem se taky tenkrát zmiňoval o té ďáblové Biblii, která pocházela od nás, kterou oni nevrátili a vlastní, protože co já si myslím, tak ona jim slouží vlastně jako příručka nebo návod, jak to ve spirituálním světě mají ty černé síly, ty negativní síly řídit, aby k tomu došlo. No. Jinak já jsem četl už před dalším časem, že Švédsko a Norsko, původně tam bylo i Finsko, ale to se jim jaksi vymklo, takže Švédsko a Norsko jsou vzorové státy Evropy, které by měly být takovým předurčením toho, zkrátka ten nový světový řád si zkouší, co si až na těch lidí můžou, na ty lidi může dovolit, jak je může zašlapávat, a byla to zkušební taková zkušební lakmusový papírek, jestli si to nechají líbit. A jak vidíte, Švédové i Norové si to líbit nechávají, protože třeba v Norsku, v hlavním městě Oslu, už muslimové vznesli tvrdý požadavek, že chtějí vyhlásit nad Oslem chalífát, jakože by Oslo, hlavní město Norska, bylo čistě podle muslimského práva šaria. Ano, ano. Víte, ono je to, řekl se to velice správně, to slouží jako vzor, jak jste říkal, lakmusový papírek. Tamto oni zkoušejí v malém měřítku. Proto, jestli si vzpomínáte, tam začali i s tou mzdou, všeobecným příjmem, i když lidi nepracují, že budou dostávat určitý peníze. Zase, jak jsem říkal, o čem to je, o penězích. Protože tak lidi naskočejí na vidinu peněz. Takže to oni zkoušeli a zkoušejí to právě i pomocí toho ty islámské víry. Jak říkal Albert Pike, že islám jako víra vlastně pracuje pro ně a ne pro tu kulturu. Víte, samozřejmě, že většina lidí, myslím tím islámského zaměření, mají svýho proroka, Mohameda a tak dále, ale oni nevědějí, která by je, oni nevědí, že jsou vlastně zneužitý, jako jsou, se snaží zneužít lidi v Evropě, že jde o celkový rozbití, o co tady jde, o celkový rozbití naděje lidí, o celkový rozbití society, neboli společnosti, lidský jako takový, a celý přetvoření, protože proto je v CERNu Šíva, Bůh Šíva, protože ta napřed všechno rozbije a pak to vytvoří jako nový řád nebo jaký nový vzor celé společnosti. A o to tady jde. A je jedno, jestli to přijde z islámského státu nebo jestli to půjde do Švédska. Prostě to je vlastně to Švédsko, Norsko, to je ideologický základ toho všeho, co se děje. Protože já myslím, že by byli lidi asi překvapeni, kdyby zjistili, že třeba, víte, to celé to hnutí těch emigrantů, to zniče, teď už to všichni berete jako, že je to nebezpečí a normální a tak, ale zeptaj se lidi, kdo to zorganizoval, odkud to přišlo, kdo za to platí. Většina lidí se nezeptá, ty to už přijmou jako hotovou věc. To je jako když nikdo nikoho zabije
a vyřešíte vraždu, ale neptáte se na příčinu té vraždy. To je to samé. A jak jsem říkal, nejdůležitější je děti naučit logickému přemýšlení ještě předtím, než se začnou učit číst a psát, protože to, ta logika, to je to nejdůležitější, to první a poslední, co v lidech, co je můžete naučit a co v nich zůstane. Proto velká profese vždycky byla po celém světě i ve středověkých časech byly myslitelé, filozofové. Jo, protože ty vlastně to byli vlastně učitelé logiky, který debatovali a měli svoje shromáždění, vysvětlovali lidem, aby lidi mohli pochopit. To víte, když dojde k tomu, k čemu došlo teď, že lidi se soustředějí jenom na získávání peněz a všechno ostatní je mimo, nebo jakou mají dovolenou, jestli mají co jíst, tak to bohužel nedopadne dobře. Protože první musí být idea a potom nepřichází ke slovu všechno ostatní. A pak, když nemáte ideu a logickou ideu, tak cokoliv, co to nemá, to prohraje. To je normální a základní spirituální zákon. To, že jsou negativní síly a pozitivní síly, to vždycky byly a vždycky budou. A ty by měly být ve vyvážení neboli v rovnováze. Pak, když nejsou, tak vždycky dochází k nějakému problému. A jeden z těch problémů právě teď nastal, a to je to období černé labutě, kdy my už to pozorujeme desítku let, že mají navrch, ale teď to teprve vlastně lidi otvírají oči a zjišťují, že na tom očkování něco bude, že tím kropením nikdo něco sleduje. Nebo rozumíte mi? Takže tady tohleto všechno je si třeba uvědomit, protože víte, je to k smíchu, jak vidíte třeba v případě našeho zpěváka Karla Gotta, který je uznávaný celým národem. Víte, on měl určitě hodně peněz. Hodně peněz. Ano, měl. Ale do hrobu si je nevzal. A to by si lidi měli uvědomit. Protože on byl skromnej teda a žil jako dobře za každýho režimu, to ano, ale já si myslím, že si to zasloužil. Protože tolik kladných pocitů, který on právě dal svým zpěvem národů, to nikdo neudělal. Takže on si zasloužil aspoň se nezabývat penězma. Víte, jak to myslím? Svět to vyváží. Svět to vyváží. To znamená, on si ty peníze zasloužil, i když je třeba vyloženě nechtěl hromadit, jako že by chtěl být multimilionář nebo velitel nebo whatever, ale bylo mu dopřáno ekonomického komfortu k tomu, aby se mohl soustředit na to, v čem byl nejlepší. To znamená zdvihnout morálně pomocí toho, co uměl, pomocí zpěvu, vlastně ten český nebo československý národ. A dařilo se mu to celých 60 let. Samozřejmě ano. Čím později, tak tím víc pronikal. Pane Doležale, hezký slova na závěr první hodiny. My si teď dáme 4 hodinky přestávku a já tam pustím vaše připravené písničky a jenom pro vás, vážení přátelé, jestli se dostane čas i na 4. písničku, tak a je to gotová písnička, kdyby si Soči vyplakala, tak tu také vybral pan Doležal. To není můj výběr, tu si také vybral pan Doležal právě na uctění Karla Gotta. A já si myslím, pane Doležale, že ji dáme jako třetí. Dobře, jak vám to vyjde, ale v podstatě všechny ty písničky splňují ten limit. Takže tam minut. Budou všechny 4 tam budou. Takže, pane Doležale, za 4 hodinky se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano, výborně. Dohrála nádherná písnička Ray Charlese, Lyrics, nebo Lyrics, a já volám pana Doležala, slyšíme se?
Velmi dobře, ano. Takže ještě jednou, pane Doležele, dobrý večer. A než dobrý večer. U vás teda dobré poledne nebo dobré popoledne. Ještě než dáme prostor našim posluchačům, budete potom moci i volat na telefonní číslo, samozřejmě známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756, tak já bych ještě probral poslední téma, které jsme nestihli. A to je pokus demokratů o impeachment prezidenta Donalda Trumpa v souvislosti s tím korupčním skandálem syna prezidentského kandidáta Bidena. Jak to vidíte vy od vás z Ameriky? No, o tom už jsme se zmiňovali posledně taky trošku. To samozřejmě je obrovský skandál, ale to byl nejen jeho syn, ale i tady Nancy Pelosi, což je zase tady za Kalifornii, ta tam měla rodinného příslušníka taky. Mm-hmm. A ještě myslím Honza Kečupu, jak on se jmenuje, yeah, ano. Tak ten tam měl rodinného příslušníka taky. Tak to je nejen skandál, je to zaměřen samozřejmě na Bidena, ale i tyhle ty lidi tam měli v té radě svoje děti, potomky. A to samozřejmě, víte, už jsme posledně o tom hovořili, to je takový vlastně payback. Jako, jak si dává třeba hřib, zakázky a naspátek dostane peníze za to, ano, že to dal třeba nějaký firmě, tak to samý pracuje po celém světě a to znamená i tady. Takže on nejenže držel peníze, který potom uvolnil jako na pomoc Ukrajině, ale slíbil, že když se dostane do rady té společnosti naftový, takže uvolní ty peníze. A samozřejmě ten payback je v tom, že tam dostává třeba 50 tisíc dolarů měsíčně jako payment, takže každý z nich vybere pár milionů dolarů naspátek, což platíme my jako daňoví poplatníci, tu pomoc Ukrajině, a oni dostanou naspátek ten bakšiš v podobě pár desítek milionů. No. A poslední taková věc, myslíte si, že se jim to podaří odvolat prezidenta Trumpa? Já si myslím, že ne. Já si taky myslím, že ne. A doufám, že ne. Teď se do toho zapojil i nejnovější zpráva, papež, jezuita, který prohlásil, že by se to mělo řádně vyšetřit a že a pomoc Joe Bidenovi. No, takže oni se snaží ze všech sil, to jsou demokrati, ať je to kdokoliv prostě, tak prostě on jim narušil všechno to, co, na co byli zvyklí ve Washingtonu a jak to budou řídit. A celý ten jejich život on vlastně, prezident Trump, jim narušil. Takže proto bojuju, nehledě k tomu, že když prohrajou to další období a bude zvolený prezidentem, tak pak teprve, co lidi nevědějí, pak dojde k opravdovým čistkám. Teď jsou to takový ty, jenom ty největší nepřátelé toho prezidenta Trumpa, ale pak by docházelo vlastně i na celý státní aparát. Proto oni se tolik bojejí a kopou okolo sebe. A proslýchá se i, že teď Clintonová nevylučuje, že by vstoupila do toho prezidentského boje. Proč? Protože já si myslím, že s tím viceprezident Bidenem bohužel tomu to neprojde. Už je to rozmáznutý. A i kdyby to už nebyla, i kdyby to nebyla pravda, tak už je to všude tak rozmáznutý a projednávan, že mu to určitě, jakože to pravda je, tak je nevolitelný. Takže a nikoho jiného tam nemají. Takže já si myslím, že a nebyl bych překvapen, kdyby Clintonová
nastoupila jako kandidát za demokraty. A on se Trump jí v podstatě vysmál a říkal, si to ta kráva zkusí. No, víte, na ní už se o tom víckrát mluvilo, to je ta Pizzagate aféra, ano. A tak dále. To, kdyby se začalo vytahovat, tak to vlastně nevím, jestli v tomhle prvním kole by to přežil, protože to ty lidi, kteří i když věří v peníze, by natolik ranilo, protože to, co je nejhorší, co můžete proti někomu použít, je, že někdo ubližuje dětem přesně, nějakým způsobem. A to je, k čemu by asi pravděpodobně došlo. Takže všechno je ve hře. No. Tak jdeme na otázky. Dobrý večer vám i všem posluchačům. Možná je to hloupý dotaz, ale přece jen se zeptám. Nedávno jsem si v archivu pustil váš pořad o CERNu a docela zajímavé informace. Chtěl bych se zeptat, když si dávno jsem četl na internetu o nějakém pohoří Bučegi v Rumunsku, kde, jestli si to dobře pamatuju, byly nějaké zvláštní jevy, které promítaly minulost a budoucnost nebo něco takového. Přišlo mi to přitažené za vlasy, ale taky jsem nikdy nenašel žádný článek, který by něco takového vyvracel, a ten CERN a ty přenosy v čase a tak podobně mě právě připomnělo článek o Bučegi. Mohl by pan Joe Doležal říct, jestli o tom něco ví, nebo jestli je to jenom blábol? Děkuji, s pozdravem, Michal z Moravy. Já jsem o tomhletom neslyšel, o tom pohoří v Rumunsku. Já samozřejmě vím, že tam byl princ Charles v Transylvánii, kde se byl podívat na svý asi předchůdce, potom předchůdce, rodový předchůdce. Takže tam ta svázanost určitě bude, ale o těchto jevech nevím. Co ale si myslím, že už existuje taková technologie, už jsem se taky jednou zmiňoval, že v podstatě jako je internet v čase a současný a je všude rozšířený, takže už je i spirituální. Ten spirit celosvětový, který bude zřejmě v krátké budoucnosti, on už je jakoby jiná dimenze zaktivizovaný, tak se bude moct popravdě zjistit, jak to třeba kdysi tenkrát bylo, to znamená vražda, nebo jak to doopravdy bylo ze smrtí, třeba popravy, kdo za tím stál. Budete moct nahlídnout třeba i do jednání, než k tomu došlo, celý ten proces, a budete moct vidět i pravdu, která zatím byla, a to, co se potom stalo. Tak to je to, co přichází. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Doležele. Lubor Pešek z Brna. Já vás zdravím. Prosím vás, pane Doležele, já budu hodně stručný, nebudu to natahovat. V prvé řadě já vám strašně moc krát děkuju za to, co pro nás všechny děláte, jak přinášíte pravdu, a právě proto jste taky asi u pana Kapala, že to je jeho zvykem, zvát si takové lidi. Ale prosím vás, já bych měl na vás jednu asi hloupou žádost, ale já vás poslouchám dneska od začátku. Na začátku programu jste říkal, že kolem sebe vidíte v obyčejích lidí, které kolem sebe vidíte, tak vidíte negativní nálady, pesimismus a tak. A že už to není jak v 60. letech, tak jste to tak zmiňoval. Já, prosím vás, neuražte se. Já, co jsem vás poslouchal za tu hodinu, tak vy jste mě ten pesimismus teďka navnadil. Vy jste řekl samé takové negativní informace, jako prostě žádnou naději jste mě nedal. Beru to, že vy říkáte fakta a že před pravdou se nedají zavírat oči. Ale vy jste neřekl jedinou pozitivní informaci. A stejně tak, jako já ctím právo svobody slova a přesně jak říká pan Kapal, nikdo nemá právo vám říkat, co vy máte říkat nebo o čem máte mluvit. Na to vám, nikdo vám to nemá právo určovat. Ale toto je právě to, co vás já chci poprosit. Možná to bude k smíchu, ale prosím vás, já jsem měl dneska tak dobrý den a teďka mám tak negativní náladu. Měl byste pro nás posluchače, nebo hlavně aspoň teda pro mě,
nějakou pozitivní zprávu, aspoň nějakou, která by mě dala nějakou naději do budoucna, co prostě, že se třeba něco chybí, nebo vychyluje, že bude něco dobrého, protože opravdu já bych chtěl dneska usínat s úsměvem na rtech, já se těším na zítřejší čas a nechci usínat tak zklamaný. Takže já, možná to je hloupé, ale o toto vás chci poprosit. Tak se mějte krásně. Dobře. Budu poslouchat rádio. Naschle. Nashledanou. No tak pozitivní zprávu ano. Tady svítí sluníčko. Tak to je ta pozitivní zpráva. Jinak jako nevím, víte, ono jako lhaní, přestože pozitivní, tak není dobrý. Je lepší, když víte, co přichází a tím pádem se budete moct bránit a nebudete překvapený. To je taky důvod, proč třeba máte špiony v táborech, protože ty zjišťují věci, které přijdou a nejste potom překvapený a máte možnost se tomu bránit. Jako pozitivní. Dobře, tak umřel třeba Karel Gott, to je negativní zpráva. Ale sjednotil národ a to je pozitivní zpráva. To je třeba ten příklad. To znamená, ze všeho zlýho vychází něco dobrý. A jako jsem přesvědčený, že teď je bohužel to špatný v období černé labutě, tak po ní přijde zase korekce. To znamená, že vše se začne napravovat. Ale víte, to je jako v normálním životě. Když máte hlad, tak máte hlad. A když se najíte, tak víte, co je bejt sytej. Ale pak, když byste ten hlad neměl, tak nebudete vědět, kdy a co, jak budete najedenej nebo jak budete sytej. Víte, ono nic není jednoduchýho. A je těžko vám... Víte, vy máte třeba, mluvme konkrétně, v České republice tam máte hrstku, v podstatě hrstku těchto provokatérů, zapravdanců, zlodějů a podplacených lidí. To je velice negativní. A vypadá to, že tak smýšlí celá Česká republika. Ale není to pravdou. Oni, jak říkal jeden známý, oni mají jenom mikrofony. To znamená, že oni můžou mluvit a slyší je větší část lidí. Ale přitom pravda je úplně jiná a to je ta pozitivní zpráva, že většina lidí smýšlí a hlavně velice brzy bude smýšlet úplně jinak. Asi takhle bych se k tomu vyjádřil. Já bych jenom mohl dodat pro pana Lubora, odkazuju na slova biskupu Timoteje a Metoděje. Mám dojem, že to říkal biskup Metoděj, který říkal, že teď nás čeká zkouška a že ta zkouška bude tvrdá, ale že my jako lidi, ti lidi, kteří, řeknu to, lidi s dobrým srdcem, dobří lidé, ne ty hajzlové, takže to vydrží a že to nakonec stejně přece jenom všichni vyhrajeme. A pozitivní zpráva je, teďka byl nedávno na Pražském hradě prezidenti V4. A i když se to nelíbilo paní Čaputové, tak musela přiznat a musela podepsat rezoluci společnou, protože byla jenom jedna, oni byli tři, že V4 by měla utužit spolupráci proti diktátu Evropské unie a proti masivní migraci těch ilegálů, kteří se sem k nám chtějí dostat. A to je velmi pozitivní zpráva, protože já jsem se obával, že ta V4, jak se do ní občas házejí vidle, a je to, touha Evropské komise, že se rozkmotří, rozpadne. Tak dobrá pozitivní zpráva pro mne, pane Lubore, byla ta, že ta V4 trvá jako celek, trvá na těch pro nás pozitivních věcech, to znamená, že se nechtějí nechat rozpadnout, že chtějí bojovat proti té zvůli Evropské komise a že chtějí
pro nás, pro obyvatele TV4, zajistit slušný život bez toho, aby nás tady ovládali muslimové a Afričani. Tak asi řekl, tohle to pro mě byla velmi pozitivní zpráva. Tak. Teď půjdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Doležele. Co říkáte na invazi do Sýrie a na Kurdy? Omlouvám se, nepodepsala jsem se, Eva Svobodová. O tom jsme se bavili. Ale já to rozšířím, tu otázku, paní Svobodové. Pane Doležele, co říkáte na to, že v podstatě Kurdové jsou rozstříštěná společnost. O nich je 40 milionů a dalších snad 20 milionů žije všude po světě roztrkaných a teďka jsou po různých městech světa kurdské demonstrace proti té válce Turecka, teda tomu vpádu, té invazi. Nicméně, co říkáte tomu, že oni ty Kurdové se neustále perou i mezi sebou. I teď v rámci turecké armády bojují kurdské jednotky, které Erdogan nazývá syrská osvobozenecká armáda a ty bojují proti svým bratrům, proti těm Kurdům, kteří porazili významně, nebo se významně podíleli na porážku Islámského státu. Co říkáte na tento fakt, že jsou tak rozstříštění ti Kurdové? No, tady vždycky platí jedno pravidlo a to je rozděl a vládní. Jo? Takže ty Kurdové, to jsou bojovnej národ. Já si myslím, že ještě bychom neměli předčasně hodnotit celou situaci, protože já jsem zaslech, že po tomhle všem nadejde doba, kdy dostanou vlastní území Kurdové jako stát. Hmm. Jo? Že tohle to je vlastně průběh, čistící průběh. To jako bude, lidi budou válčit, jako u nás třeba je ta society rozdělená, tak vzhledem k tomu, že oni jsou ale hodně bojovní, tak to nechávají probíhat. Jestli dostanou vlastní stát nebo ne, to bude asi záležet na tom, kdo vyhraje. Mm-hmm. Ale každopádně tady máte jasný, o tom jsme mluvili, jasný příklad toho, že žádnej ze států od Ruska, Spojených států, se do řešení této situace moc nehrne. Ano, to znamená, zatím něco bude. A to se dovíme v blízké budoucnosti. Jinak, já když jsem dělal, já dělám takové ty historické cykly populární formou. Já jsem dělal cyklus První světová válka a už tam během první světové války se tam popisovaly střety Kurdů mezi sebou, který se jedni se přidali tam, druzí tam. To též bylo za druhé světové války. A já, když jsem měl možnost hovořit s jednou významnou obhájkyní Kurdů jako národa, tak jsem říkal, ale proč oni už snad 200 let neustále válčí proti sobě? A ona říkala, ano, to válčí, ale oni se sjednotí. Jak vidím, tak se nesjednotí. To je to samé. Ty Kurdové z té syrské osvobozenecké armády, jak jdou proti těm Kurdům z té dělnice, pracující strany, nebo jak se jmenuje, tak to je jako kdybychom my začali válčit s Moravany. No, víte, ono, to je to, o čem mluvím. Oni je asi nechávají, aby si celý problém vyřešili sami mezi sebou. Mm-hmm. A pak jim třeba nabídnou jako řešení stát, že dostanou svoje území a tak dále. To je nejlepší ovládání samozřejmě lidí je, když mají pocit, že si sami vládnou. Když je chcete i když je ovládat. To jenom pocit. Ano. Ano. Ale takže na druhou stranu, pane Doležele, ti Kurdové dostali od Bašára Asáda tak ohromně výhodnou a širokou míru autonomie v rámci Syrské republiky, že a oni to odmítli. A oni uvěřili Spojeným státům, které jim říkali ty poradci, aby si to nenechali líbit, že oni mají právo na svůj vlastní stát, ale přitom ta autonomie de facto byla tak široká, že oni by si tam vládli bez zásahů Damašku,
by si vládli na tom území, v té Sýrii teda, podle svého, měli by vlastní parlament, měli by svého prezidenta, zákonodárství, všechno, jenom by byla zachovaná celistvost Sýrie. No a na radu Američanů oni to odmítli a výsledek je, že teď jdou proti ním ty jejich bratři, kteří zase věřili Erdoganovi. Ale to je logický přeci. Budeť by ne, teď tam jsou ty naftové pole, o tom jsme se zmiňovali. Ano. To je přeci v zájmu velkých korporací, aby tam měli přístup a vydělávali peníze oni, a ne, aby ty peníze šly Kurdům. Takže to je hlavní důvod. Žádný jiný důvod není. Proto já si myslím, že teď je nechávají to vyřešit sami, a nebo naopak tam zasáhlo Turecko, že chtějí tuhletu oblast aspoň na čas uklidnit, aby nevznikla, protože tam by mohla, to je jedno potenciální území, kde by mohla vzniknout jako ozbrojený třetí světová válka. Jo? Takovej ještě další území, který zatím jenom, a lidi tomu nevěřují pozornost, kde by to mohlo vzniknout a kde je to dušen právě Ruskem zase, je bývalá Jugoslávie. Tam by to mohlo velice rychle vzniknout taky, ale zatím to nechce Rusko a v podstatě si myslím, že to ani nechce Evropská unie, protože to by měli... Víte, ono se dobře bojuje na cizím území, když je to někde daleko. Jak bych řekl, pro tyhle ty corporation. Ale není dobrý, když je to přímo na území toho státu. To je jako, když tady chtějí u nás, aby vznikla další revoluce. Proto se demokrati snaží, nebo mluví o tom, i Trump se zmínil a tak dále. A přitom se to dusí všechno, protože tady stačí něco zapálit, myslím tím obrazně, a začne to lítat. Takže to jsou potenciální území a to víte, tam my máme hodně nafty, Rusové mají, Iránci mají, takže tam ta speciální oblast je výhodná, kterou si dle mého soudu nechávají právě tyhle ty síly k tomu, a proto to teď Erdogan dusí, protože to je velice výhodný starting point, neboli začáteční bod příští války. Tak, proto. Já vám mám telefon teďka, vem telefon. Jinak ještě k tomu, potom se vrátím k tomu Balkánu, tam mám jednu informaci. Ano. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Honza z Prahy. Zdravím pana Kapala i pana Doležala. Dobrý večer. Měl bych otázku zpátky jakoby do Ameriky k vám, protože já jsem si všiml, že tenkrát Donald Trump vyhlásil projekt jakoby v obnovení, on taky toho namluví, že jo, ale zmínil se o projektu Star Wars, jo, Hvězdné války. Ano. Jo, všichni si z toho dělali srandu, tohleto. A já jsem objevil, že v Americe na kanále Fox News, to je teprve nedávno, jo, dneska 11. A oni 5. vydali v rozhovoru s nějakým panem Louis Elizendem, který je spojený vlastně s takovým speciálním programem, který se zabývá identifikací pokročilých leteckých a vesmírných rozeb, tak oni tam normálně odhalují neidentifikovatelné létající předměty, jo, a hovoří se s tím, že už byly poslaný dokonce některé úlomky do laboratoří a vypadá to, že se bude jednat o odhalení, v kterém vlastně odhalí, že tu nejsme sami. Tak jestli to nějak spolu souvisí, těžko říct. A ten redaktor, který mluvil, tak je Tucker Carlson. A s tím pánem, s Louisem Elizondem, nepřipadá mi ten pan Elizondo, který o tom mluvil, tak mi nepřipadá moc rovný člověk. Jo? Je to takovej Zaorálek v podstatě. Tak připadá. Takže jenom kdyby se pan Doležal nějak mohl vyjádřit. Děkuji moc, hezký večer, budu poslouchat dál. Naschledanou. No, vyjádřit. Víte, ono je to těžký. Já nejsem
vědma, ale pravda je taková, že tady něco je. Otázka je, jestli to není třeba tajná zbraň, o který nám nikdo neřekl. To znamená, že to může být americká, nebo to může být ruská. A nikdo neví, ani NASA neví, o koho jde. A nebo to naopak vědějí. A to je druhá alternativa. A čekají, až přijde vhodná příležitost, protože to je další bod, kdy oni chtějí něco rozvinout. To znamená vyvolat vlastně, aby lidi spolu spolupracovali, soudržnost mezi lidma, že řeknou, že jsme byli napadeni UFO, aby se lidi združili, dali dohromady a pak přijmuli to, co jim vlastně ty satanisti, jak řeknu, nabídnou, že bude řešení. To znamená ta jednotná víra v ďábla a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tohle jsou všechno možnosti. A nebo doopravdy něco existuje a ono existuje, ale otázka je, jestli my to víme, Rusové to vědí, a nebo naopak, jestli to nevědí. Takže tohle se bude řešit, já si myslím, během takových 3 let. Pravda je taková, že všude, protože já jsem mluvil s různýma expertama na UFOs, tak že dojde k disclosure, to znamená, že stát řekne, ano, tady něco existuje víc než u nás na Zemi a jsou tady jiné civilizace mimozemské. Ale to jde o to zase, jestli to chtějí spojit třeba, aby to mohli prokázat s otevřením další dimenze, kdy sem tyhle civilizace pustějí. Rozumíte mi? Protože oni v podstatě vám můžou tvrdit cokoliv, jako můžou tvrdit, že byli na měsíci a vy si to nemůžete ověřit. Tohle všechno, o čem se bavíme, to jsou zprávy, které jsme někde slyšeli. Nikdo od nikoho, nikdo říkal a tak dále. To znamená, ty nejsou ověřitelný až do té doby, než k něčemu opravdu dojde. Takže tohle je těžká úvaha. A samozřejmě všichni jste slyšeli o černé hvězdě, která má prolítnout během roku dvou tady má oběžnou dráhu poblíž oběžné dráhy Země a přiblíží se natolik, že je tam Anunnaki, se tomu říká, jiná civilizace, který nás údajně měli založit jako lidstvo, a ty, až sem přijedou, tak dojde ke korekci právě naší civilizace. Víte, ono je to velice těžké. Záležíte, co vám se líbí a jak vy to vysvětlíte a prezentujete to jako pravdu. A přitom pravda je jenom jedna a bohužel tu ani jeden z nás nezná. Já bych jenom k těm hvězdným válkám. Ono se to opravdu děje teďka, protože jak Američani, tak Rusové jako jediné dva státy na světě mají systém včasného varování před vypuštěním balistických raket a vůbec raket. Je to ve spojitosti s vesmírnými, teda satelitními pozorovatelnami, a tam jsou počítače a vyhodnotují. Pak jsou pozemní nějaké pozorovatelny, já si nepamatuju tu zkratku, a ty přesně vědí, vypočítají trajektorii té rakety a jedná se jenom o ten start ty rakety bez ohledu na to, jestli nese nebo nenese jadernou hlavici. A právě teď udělali Rusové a Číňani velikánskou věc, průlomovou věc, protože Rusové jim poskytli tuto technologii s tím, že by v podstatě zabránili vyhrožování některých válečných jestřábů z Pentagonu, tak aby mohli na tu Čínu eventuálně dát ten první zdrcující úder.
tady ti Číňané díky tomu systému, který jim Rusové poskytli a spolupracují spolu na té ochraně, tak mají dostatek času a Američani to tady vědějí, že současně s tím krátkou dobu, tam se jedná o maximálně desítky vteřin, po zjištění odpálení těch raket ze strany těch Američanů, tak by letěly rakety na Spojené státy. A letěly by v takovém množství, že by je žádný raketový, protiraketový systém nemohl zachytit. Takže to je to pokračování těch hvězdných válek, který rozpoutal kdysi Reagan. To jsem četl dneska na našich serverech. Ano, to je sice, oni mají hypersonický už rakety, který se nestačí zlikvidovat. Vy máte rakety, které jsou na oběžné dráze, které taky nikdo a lítají prostě jako družice okolo země, ty by taky nebyly zachytitelné. Mm-hmm. Ale víte, abych já vám řekl pravdu, já tomuhle ani jednomu nevěřím. Já nevěřím, že by mělo dojít až k takovýhle válce. Možná, že proběhne nějaká, která bude velice rychlá, ale vyhodnocování počítačem, dobře. Ale já jsem taky mluvil třeba o tom počítači, to je D-Wave. Ano. Ten už může hodnotit nejen po vypuštění, ale k tomu, že je pravděpodobné vypuštění třeba, protože už dokáže hodnotit podle projevů, proslovů, chování se toho státu a tak dále, to dovede vyhodnotit, že už, taky už se problesky zprávy, že ten počítač už ví, co uděláte v příštím okamžiku. To je to, co čeká vlastně i lidi v blízké budoucnosti. To je to IA, Artificial Intelligence, a tyhle ty D-Wave komputery jsou daleko rychlejší než tyhle ty normální komputery. A teď je otázka samozřejmě druhá, co se stane s CERNem. Protože jestliže otevřou jinou dimenzi, tak je taková zajímavá úvaha, že tohle může třeba ta krátkodobá válka takzvaná může být přebraná jinou dimenzí, to znamená, že ta dimenze na tu chvíli bude přebere naší dimenzi, takže i když budete všechno vidět jako v reálu, tak přitom proběhne úplně jiný sféře, jiný dimenze, takže my tím nebudeme zasažený, celý to bude odstavený úplně jinam. A nebo to naopak může fungovat protipolu toho, co jsem teď právě říkal, že všichni jsou připraveni na tohleto vyhodnocení rakety a tak dále. A když se jim podaří otevřít tu dimenzi další, tak budou moct zasahovat třeba spirituální síly. To mluvím přímo o Satanovi, který všechno udělá jinak, zruší. Takže ano, ty úvahy tady jsou, slyšel jsem o nich taky, ale jak dalece zase, to jsou všechno jenom úvahy. Jistě, já jsem to dneska četl, to tomu hovořím. Ano. Mám tady další dotaz z jiného ranku. Zdravím vás, pane Kapale, z Anglie a pana Doležala. Co jsem zjistil, tak pilotní program jako první tady v Anglii má být zavedená síť 5G nebo 5G, 5G, v oblasti Coventry, píše Ivan z Anglie. Tak já o tom nečetl, nevím. No dobře, já možná, že to je pravdou, asi to pravdou bude, ale to samé je u vás v České republice, kde města, pár měst prohlásilo, že je to teď zajímá. Ano. A že by chtělo, aby to bylo u nich aplájované. To samé tady, a přitom třeba Brusel to odmít, to 5G, to víte, kvůli zdraví občanů. Takže zase to prostě jsou dohady, protože víte, všechno souvisí se vším. 5G není konečná. Pak má přijít ještě 6G,
6G a potom ještě má přijít takzvaný internet všeho. To znamená, že to ani nebude už se vysílat, dejme tomu, z oběžní družice, nebo jakým způsobem to budou aplájovat. A z prostoru nýbrž ten signál bude, dejme tomu, vysílaný tím D-Wave computer v reálném čase a bude to přenášen žárovkama, televizí, čímkoliv jiným. Takže bohužel, co tady je, že my neznáme pravdu, já technický typ nejsem taky, takže přesně nemůžu říct, co je proveditelný a co není, ale vím, že o tom 5G se tady mluví už delší dobu, já jsem už taky o tom mluvil a některé města proti tomu tady protestují taky. Jen mi není jasný, dobře, já to chápu, že odmítnou ten signál, ale co je to jako platný, když s tím bude pokrytá celá země? Ano. Tak vy to odmítnete, že to nebude váš počítač přenášet ten signál, ale přitom ty vlny stejnak k vám budou, protože ty budou všude okolo nás. Takže tohle mi není jasný. Jakým způsobem, jestli to není zase rozdělení, ta hra rozdělení lidí, aby se zabývali úplně něčím jiným, než by měli, ale jako to není konečná, tohle to ještě. Já si taky myslím, protože jsem taky četl někde a říkám, taky nejsem technický typ, že ten systém, komunikační systém 5G, takže je startovacím systémem mnohem, mnohem dokonalejších způsobů a já mám obavy, že o tom se hovořilo v tom Štrasburském memorandum, kde říkali, že budou lidé ovládání jakýmisi vlnami a nějakou technologií jejich myšlení dokonce. Takže no to je právě ta to je právě, přesně ono. DNA, o čem jsem mluvil. Takže já právě nevím, jestli tohle všechno nejsou jenom vomáčky na zastrašení lidí. Taky nevím. Protože technicky už jsme daleko jinde. A nehledě k tomu, že myslím, že až dojde na takzvané lámání chleba, tak oni internet nebudou potřebovat. Takže ho vypnou. Ano. Zrovna, a že například to, co se děje teď s tou elektrikou, to je samozřejmě, když nejde elektrika, tak vám nepůjde ani internet. Takže jenom jestli neskoumají tyhle ty požáry, jestli to není jenom vomáčka, a neskoumají, jak se lidi chovají v krizových situacích. Ano. Jo? A to tady vidějí. Protože ty mladí lidi, jak jsem čet psychologický výzkumy, který jsou, když jim vypnou internet, oni už si nepovídají jako my za mládí. Všichni žijou tím internetem. Já jsem teď mě si naprogramoval můj telefon na to, abych věděl, jak dlouho strávím na telefonu, na internet. A s hrůzou jsem zjistil, že mi říkal, že 6,5 hodiny za den jsem na tom, jo? A teď, tak já na tom nejsem závislej, ale většina lidí, hlavně mladých, na tom závislých ano, je. Ano. Tak si dovedete představit, co to s těma lidma udělá. Já naopak, ne, že bych se bál toho, co přijde, co se týče internetu, ale spíš bude otázka, jestli oni naopak svaně ten internet nevypnou. Protože vlastně tím vám upadnou veškeré informace, komunikace, cokoliv jiného, protože lidi už se nezdružují tak moc a nepovídají si. Lidi budou atomizovaní a odstřihnutí ode všeho. Od reálu, přesně ano, tak. Ano. Takže myslím, že odsaď pochází nebezpečí daleko větší. Další SMSka. Vážený pane Vladimíre a pane Doležele, lepší je krutá pravda, nežli sladká lež. Díky, že jste nás informoval, píše paní Marie. A já za tento názor paní Marie děkuju, protože já jsem taky přesvědčen o tom, že pravda se má říkat, i když bolí, protože jenom člověk, který nezná pravdu, se nemůže na tu situaci dostatečně dobře připravit.
Ano, přesně tak. To je jako lidi se smáli. Ten internet vznikal právě pomocí obranného departmentu a to vzniknul tady poprvé právě v San Francisku. Tyhle komputery začaly vznikat a upravovat se a tak, ale už dávno věděli, že my jako lidi, my jsme myši vlastně v podstatě. My na to naskočíme všechno, co nám dají. A teď jednak ovlivňují to, co si lidi myslejí. To je internet, to je ideální prostě pro tyhle lidi, co mohlo vzniknout, ano. Jako pro propagandu. A manipulační prostředek, ano. Ano. A můžou tam dávat videa, jaký chtějí, co chtějí a tak tvarovat vlastně to vědomí těch lidí. A přitom to hlavní, co se děje, to je právě odstaven pomocí tohodle toho internetu. I když na druhou stranu se lidi dozvědějí plno informací, což je fantastický, ale jako co je jim to platný? Přesně tak. Protože to nejdůležitější, jak já už jsem o tom D-computeru mluvil před 2 lety, kdy se to začalo praktikovat, to taky lidi nevěřili. A teď už je jich asi 5 těch nejlepších, mezi nima třeba Stock, New Yorkský Stock Exchange má taky jeden. A teď si představte, že hrajete hazardní hru cenných papírů na New Yorkském Stock Exchange a myslíte si, že znáte a že víte a že vyhrajete a přitom je to v podstatě jenom druhý Las Vegas, akorát trošku upravený, aby lidi ztráceli peníze, že jo? No, jako v Las Vegas. Nechaj nikoho vyhrát, ale oproti těmhle komputerům, který řeší problémy v současném čase, nemají nárok. Tak tady mám poslední SMS-ku. Zdravím vás, pánové, reaguju na Švédsko a ďáblovu Bibli. Buďme rádi, že je od nás daleko, protože tak, jak jsou předměty požehnané, tak na druhou stranu jsou předměty zakleté. Díky panu Kapalovi jsem se dozvěděl o spirituální stránce Karla Gotta a jeho predikci z roku 2001 o Havlovi. Můžete o něm pohovořit, zdraví René. Tak, pane René, on tam ani Karel Gott nehovořil o Havlovi. On tam hovořil o budoucnosti světa. A to je právě ten nový světový řád v tom rozhovoru v roce 2001. I když on ho tak nenazýval, on tam hovořil právě o tom, co na nás ti, kteří rozhodují, a jak říká pan Doležan, satanisté, jak říká Valery Pjakin, globální prediktor, jak říká docent Valenčík, globální mocnosti, a já tomu říkám nový světový řád, tak ti to všechno tady na nás připraví a připravují to, a o tom jsme už panem Boleželem taky hořili přes Alberta Pajka, založil to Adam Weishaupt v roce 1775 v Německu a to jsou právě ty satanský bankerské dynastie. Pane Doležele, prosím o váš názor. Já myslím, že Karel Gott, když se o tom zmínil, tak tu informaci měl, tu základní, a udělal dobře, že to řekl, protože když bychom o tom mluvili jenom my, tak by třeba nás lidi považovali za blázny, ale tím, že to řekl i on, tak to vlastně potvrdil předtím, i když, jak o tom mluvíme, třeba, víte, teď jste se zmiňoval globální prediktor, nebo tyhle, to je všechno jenom zástěrka, protože nikdo, kohokoliv se zeptám, neví, kdo to je globální prediktor. Nikdo, ano. Nikdo. Nikdo, ano. Jo, to se používají všeobecné názvy, což je taky mylný, ale je to vlastně slovo, které reprezentuje určitý hnutí nebo určitý směr. Proto se tyhle ty názvy používají. A já si myslím, že to asi ani nikdo vědět nebude. To respektive budou vědět jenom pár lidí
ve spirituálních kruzích, a který se nezúčastňují politiky a ale lidi nikdy znát nebudou. A ještě v těch nejvyšších kruzích. No, ale i nad těma nejvyššíma kruhama. Myslím v spirituálních. Ano, ano, spirituálních to ano, protože víte, jak se chodilo, bych to přirovnal, na radu, třeba králové chodili na radu ke kněžím. To kvůli tomu, že ty kněží vlastně v přeneseném slovu měli ten spirituální svět, oni se ptali a i když jim třeba nebylo odpovězeno, tak dali rady tomu královi, jak co má udělat, jak se má zachovat a tak dále. A ten takzvaný globální prediktor, jak se říká, dal informaci, dejme tomu těm kněžím. Jo, tak byl vlastně vytvořený i první čip, když se podíváte, to je, čip má stejný půdorys jako počítačový čip, jako měl chrám. Takže všechno z ničeho vychází a všechno ze vším souvisí. A to i v tomto případě my se snažíme jako zjistit, kdo za tím stojí, nebo, ale my známe, jako lidi ve státě znají svého prezidenta, ale už nevědí třeba, kdo tím prezidentem vládne. Jako byl třeba Brezinský, že jo, poradce tady prezidentu, ale kdo už byl nad Brezinským, kdo mu dával nálič, neboli znalost, a kdo mu říkal, jak a co má říct prezidentu, protože Brezinský navštěvoval jak Rusko, tak Spojený státy, dejme tomu. I Čínu? Ano. V Číně vlastně vzniknul poprvé ten New World Order, ano, kde se to zkoumalo, to palasí jednoho dítěte a tak dále. Tohle všechno je právě z těch rad a to byly ty psychologické výzkumy, dejme tomu v rámci těch jednotlivých států. Ale i ten Brezinský musel od někoho dostat návod nebo instrukce, co má dělat. A i ten člověk, co je nebo byl nad Brezinským, ty instrukce musel dostat taky. A tady už se dostáváme do té sféry právě toho, té spirituality, která bohužel bude moc být ovlivněná otevřením dimenze v CERNu. A CERNu se to podaří. A možná už příští měsíc. Takhle k tomu asi. Takže, pane Doležale, máme u nás po 22. hodině, takže budeme muset končit. Já jsem velice rád, že jsme si zase krásně popovídali. Měli jsme tady opravdu několika set násobně 4 posluchače více. Bylo to hodně. Trošku. Takže tam nějaké té nuly přibyly. A já se budu těšit zase na příští pořad, protože naše povídání je vždycky velmi příjemné, aspoň pro mě. Velice děkuji, vaše povídání je taky příjemné, došlo ke shodě. Já děkuji a zároveň zdravím posluchače a zase za ty 2 týdny popovídáme znova. Ano. A přeju vám všem dobré noci. My vám přejeme dobré odpoledne. Děkuji. Takže vážení přátelé, to byl dnešní povídání s panem Joe Doleželem. Já se s vámi taky loučím a přeji, aby se vám další pořady líbily a všem vám, kteří se budete zítra chystat na velkou dobrou, tak vzkazuju. Dá se zajet i sice s obtížemi do rozkopané silnice, ale podle vedoucího stavby tam můžeme zajet. Dá se zajet na to parkoviště. Já se na vás, na všechny s celým týmem Svobodného rádia moc a moc těšíme. Přijede tam hodně našich hostí a myslím si, že stejně jako to bylo minulé, tak i zítra to bude velmi příjemné setkání rodiny Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji hezký večer.